Takže čau lidi, máme tady ochutnávku fizzy drinks Skibidi. A kámo, to je mega cool, zatím jsme to ještě neochutnávali. Kámo, koukej, tady je Huggy Wuggy, tady je nějaký Boris a tady je Skibidi Boris. Tady je Huggy Wuggy, tady je Skibidi. A to jdu ochutnat. A tady je... Kámo, takže já to jdu ochutnat. Taky, hoši. Takže... Tak lidi, máme to otevření a jdem to ochutnat. Ale to bude chutnat jak jablko. Mňam, to je dobrý. Kolik tam dáváš bodů z 10? Asi tak 8. Já 9. Já tomu dávám 8,5 z 10, je to docela dobrý. Nebo já taky 8,5. Chutná to jak jablko, ještě vám tady ukážu mega cool Borise. Kámo, je to speciální edice. Jo, jako. Mega jako dobrý, jde to. Tak čau. Čau. Tak čusky, brosky, petardosky.